Sám tomu nemohu uvěřit, že tenhle příběh dopadl. David je jedním z mých nejlepších kamarádů a v roce 2017 si řekl stop prasáckému stylu života. Jako byly Coca-Coly, nezdravé jídla a život bez cvičení. Jednoho dne za mnou přišel a řekl: Váňo, jsem tlustej. Co kdybych začal skákat? Začali jsme se základy a postupně přidávali zátěž. Jasně, byly vzestupy a pády, však si to poslechni. Původní plán jsem jaksi mě unikl, nedodržel jsem ho. Nakoupil jsem si na sobotu věci, že se budu dneska prasit. Když jsem sežral asi někdy ve 4 ráno. Už jsem včera začal, no. Dvě koblihy, které vlastně zbyly, přežily to moje včerejší řádění. Švihadlo Davidovi odemklo svět, kde se začal zajímat, proč se co děje. Začal s kalorickými tabulkami, rutinou v posilovně a radostí, jak na sobě vidí první výsledky. A tak postupně ubíhal čas a forma se rýsovala. Dnes Davida nejvíc baví pumpařské a silové cviky v posilovně. Na Davidovi a jeho příběhu si nejvíce vážím jeho konzistence, která trvá už několik let.